Guess who's back? Back again. Dobrý den. Dobrý den. Hvězdo, ať mám nahlas. Já. Jo. Tak co jsme vymysleli, týme, teda? No, já jdu hrát Yumi na to. Já si vezmu Nullifying Corp a budu dobrý snad. Ok. Štít za 46, nemůžeš prohrát. Tvoje fakt mě nenapadlo teda banovat Malzahara, ale nebudu vám lhát tady. Jo, tak my stejně hrajeme na XP, že mám to jedno. Je, já nevzal Gathering Storm. Já mám Exhaust. Já ho mám. Jde. Pokud se držíš na HPčkách, tak ti můžu... Ještě jeden, jo, mám to, dobrá, beru čáru. Pěkně. Ještě, že jsem to říkal, přič že jsi to doma. Aha. Jdem ho, nebo... No. Co za pět? Já mi jítám. Já jsem to kvečko vysunul z nějakého důvodu. Na portilu? Jo. Nemám spely? Oh, já nemám manu. No, já mám pěkně. Killa. Ne, já to vysunul! Ne. Já jsem hodil jabočko na miniony. Musím mít zase vlastně do toho, on jako první item, použil obě vardy. Aha, ještě, já použil obě vardy, takže... Budu mi vyměňovat. Tady ten Twitch bude, tak dáme... On počkej. Se bude dovolovat. Jo, počkej, tak já vykantru, tak a jsme se... Ten rozhodně nemá dostat třeba tady, že jo? Aha. Dobrý, mě stačí takhle na cooldown házet ty barely a máme splněný support quest a jsme vlastně happy. A mám větší level než botlane, to nečekám. Haha, zběhně Petře. Ne, ty jsi myslil kanon a mě to znervozňuje. Já to myslím na schvál, protože to mám 100% šanci na duši. Já bych to asi spíš nepajtil, když tak to odhodím a počkáme, až nebudou mít cooldowny. Jej tě dajím znovu. Ty vole, já mu teda dávám demi. Okej. Okay. Jo, je tam už na topu. Aha, no, vyhodil pryč. Počítá někdo ty gengy na topu, já už tady mám 3. Já jdu pryč, já už tady s něma nechci bejt. No tak nekoukej a zabíjej. Ale nemůžu. Jsi na topu. Takže, to teď. Možná. Nice. Nebo to mají lápečka. Kdo chce blue buff? Tak jako vzal bych si ho, ale nevím jestli můžu. Můžu? Ale ještě. Fakt můžu? To je úplně nejvíc nejlepší spoluhráči. Čekáš tam přečte fyzika tak o Twitche. Já jdu na nákup. Hra toho supporta to vůbec není špatný. Blue buff máš, 3-0 na začátek, 22 kanonů z farmenech. Lepší level než Marksman. Hmm, je to tak, no. No tak, ono jako kdyby mě nechal umřít jedna ven, no, tak bychom to jako již jak... Nemde Mordešaj zvedekal, jo? Aha. Nešel náhodou. Tak pojď. What? Daj? Nice. Sorry, já jsem musel čekat, až se stakne. A je v pohodě. Vem si to... Oh! Dobře, sorry, já jsem to netrefil. Au, a teď jsem zavadil pupkem tady o miniona. S přibývajícím věkem se mi to pravděpodobně bude stávat více víc. Ok. No tak hlavně ani nepoblije tebe. On tak dlouho dočeval, až se nechal trefit do mečím. Hle, Morde je asi na tom, na hero, nebo dává ho solo, nebo... Chvíli, dávám damage, ale s tou manou. Au. Ou. Nevím, kde je Morde. Když tak tam naberu pupendem všechny. Pomoc, týme. Všechno použili na jiný. Kamu, to si děláš kdo, že oni fakt všechno na mě použili, na mě sami. Tak ty vole, ale, bys, jako když hraješ Yumi, tak to je magnet, to je jak kdyby si skoupil Ferrari a díval se, že po tobě jedou holky. Tak když si pikneš Yumi, tak po tobě jedou kluci, no, tak to není pravda. Kdybys hrál Westmaster soloky, tak víš, že je to vlastně dost běžný. Já portím, ale pojď někdo blízko, prosím. Actually... Můžeme ho zabít, toho Twitche. Nevím, čekám na kůdami. Jdu. Okej. Okay. To Heralda. Není čas. Nice. Mám range. Nice. Upupkujem, nic se neděje. Málo, málo za ty lázdity. Přemýšlím, jestli už mám teda prodat support item a jít lázditovat. Asi jo, co? A nebo třeba nedávat kvečko na 30. Ten Mord, už běžím k tomu. Aha. Běžím k tomu. Maru? Aha. A je v hodině, Rině. Přežiješ? Běžím tam. Jo, on mi nedá. Proč mě ten Mord spotuje, když je vidím ten, ten trouba? A zruš. Okay. Dobře. Bacha Morde, walk up. Je Morde nemá úško. Za chvíli hledáme se vyhýlu. Hledáme engage, jo? Chceme fightit tady. Okay, engage, no pojď. Okej, okay, má slow team. Sorry, já to Gragas jsem moc nevím. Tu Kalistu? Kalista. Oh, shit.
Mě vytáhli do honírny, počkej, ale jsem pojď. Počkej, Xos na Twitche, Xos na Twitche, táhni do piče, nice. Xos na Twitche. Ahoj, děkuju. Běžím tady. Pohod, dobrý. Očkat, mám očkat, mám očkat. Boom. Budu mít tebe vpro, budu mít tebe vpro. Stal jsem pokcáno. Já jsem Yumi, já jsem Yumi. Ještě žiju, dobrý. Já ne, jo, dobrý, žiju. Čili žiju. Mám. Mám play, ale... Jo, ten hitnul. Ok, jdu. Nemá pozor, flash, pozor. To trefím. Mám. Nice. Ještě... Draka, můžem draka. Jo, yeah. Počkej, já ještě něco zkusím. Já mám... Víš co, já... Co zkoušíš? Já mám... Če, Tago. Nic to nechce obcházet, A pomoct. Ježíš, tak pojď. Já ne. To posral, ale já zapomněl, že moje piče do piče. Můžete tady pomoct? Můžete pomoct? Stuff of flowing water. Já nevím. Můžete tady pomoct? Běžím. Jdu tady přes zeď, jestli chceš? Já nevím, jestli chceš taky. Tak jdeš, nebo nejdeš? Dobrý. Já už tam běžím. Ten bude jako docela raid boss, ale... No! Raid bossové z pravidla neflashují do tí. Ah, nice. Jak to jdu side boss? Mám Evertus, mám Evertus! Díky! Nice. Tady, mám chase na tom botu. Evertus mám za 20. Jo. No, oh, to se pojebal. Ten když jsem byl hodně trigger happy. Ale, okay, tady tohle. Nemůže. Můžem zpátky. Vyváleči švábu. Tak to můžu teda koupit jako správný support i Vardy, konečně. Kdo? On trolí. What? Já nevím, byl moc dobrý. Kurák, no teda hrajem Alzahara, jaký kurák. Kurva je to! Morde, bacha. 121 ability haste mám teďka. Já se bojím. Jaj? Ale mám hluba taky. Bacha. Nebojím. Dobrý, mám soulu. Je tady Lee Sin. Oh. Není. Ta mrtvola není Lee Sin. To byl Lee Sin někdy dřív, ale teď už to dávno není Lee Sin. Trefil jsi ten snare? Trefil. Vlastně. Easy. Plá, já ho zabiju. Mám basica taky. Ne, mi dává basica taky. Já mám basica taky, neboj. Děkuju. Ej, ale my už to nějak moc vyhráváme. Už mám plná pečka. My už to nějak moc vyhráváme tým. Jo, dobré, počkej, tu se běhnout, teď jsme šanci, že vyhraje. Teda, že vyhrajou. Dobrý. A jako, ona, ten build, co stavím, je spíš sranda, než by byl nějak broken. Víte, co tým asi odpůjde buff, jo? Dobrý den. Nemám tém, jo? Ne, počkej, tak ty chci? Koukám, no, ty vole, pěkná svině převlečená za spoluhráče. A dívej, podívej, jak to řešu. Já mám Muramanu, takže mě nevadí to tady basica taková, jako. Dívej! No jo. Kde je, vole, já ale jsem běží, to neviděl, běžíš, běž. Kamše, vole, vylez! Kurvo! To Petře. Pardon. Nemá filšu? A moje kill, moje? No, je to tady. O, ten. Hele, Twitch! Jaj? Basic. Typně. What? Já jsem ho snipenu. Jo, mi to tak učíkám. Oj. Smůla. On to půjde. Myslíš, že půjde dál? A tady se fajtí. Tady. Ne, to je můj. Dobrý. Mám Evercross ready. Ne, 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 Balzár, ne, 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 ne! Ne, já se to nestihnu. Ne, no, prdele. Nebo jo? Rybme z takáčky. Tak jo. Chytej! Musí nic slab přes prd. A, tak ho má. A, nice, go, to sebe, nevadí. A jo. Pomoc! Au! Já jsem, on mě dal Ečko, no. You got me in the first half, not gonna lie. Já spíš prodám asi ten Magi, ten už mi teďka opravdu moc value nedává. Za prvé furt ztrácím ty staky a za druhé mi nedává nic z toho, co potřebuju vlastně. No. Tak
Okej. Okay. Oh, to zasek. A tady kuželky šly. Nice. Oh, on to zrušil. Nechtěl bych. Dostal jsem i kdy na kři. Jo, vem si to. Hele, 220, 220, a to ještě nemám poslední item, jdem na to, pojď. Konečně mi ti vtřením. Pojď. A jedem. Za chvíli mám účkáš. Oh. Hele, kočka vypadla. Tep, počkej. Teď. Baka na krysáka. Jdu po Krise. Sorry. Pukoval nebo co? To ještě bude lepší, no pukoval jsem ho tam Krisa, Krisa, hodinu. Krisa, Krisa. Tak ne. Oh. Okay. Tak ne, Krisa. co se děje? Já mám 565 AP. Kolik mi dáváš AP? Jo, ty mi dáváš 500 AP, tak to se nestěžuju. Já tobě? Snad i mě, ne? No. Počkej, já mám, teď mám 421, počím na tebe. A teď mám 612. Ten nechutný. Máš tam hluba. Jo, dobrý. Jo. Ale, silence. Jo. Pojď, Petře, pupendo. Počkej, já to ještě nemám. Ještě ne. Ještě už jsem barona. Počkej, za kolik to prodám? 600 čere, jo, mám na poslední item, myslím. Nebudu mít potku, ale je tam i blue buff, takže teď se dostaneme pravděpodobně na ten pík. Jdu pro ten blue buff. 211 mám základu, bez draku teď. Háruše. Udáňoval to sisíčku, vypořádně. Pixo, se sem 222, 69% cooldown redakce, chlapci. Jdem to zkusit? Jdem to zkusit. Já běžím. Mám počku za chvíli. Já jsem moc pozadu. Ahoj. Kde seš, Petře? Ty jsi hluboko. A nezabijte všechny, musíme počkat na Petra. Jo, sorry. A jo, no. Počkej, já jsem to Petra. Tak se ulá. Pomoc? Ahoj. Tak se ukažte, on tam pošlučko. Vydržte, rám na cooldowny. Morde, šej, to bude problém, on tě vezme a my tady řekneme. Pojďme vzít redko spolu. Tak když to tak zdrhejte, když mě veme a jenom se vraťte, až to bude končit, že jo? On je nemůže zabít přes pupendos. Oj, tak. What? Co se děje? Já nevím, to se nějak... Já myslím, že jsme to zabugovali. To redko strip sniper, jsi že tam jdeme taky teklo. A yeah. Krak je taky. Počkej, kámo, my jsme to úplně rozbili tu hru. Co se děje? Vidíte to, co já? Já vidím zabugovaný miniony a rozbitý věci všude po mapě a zasekávají se postavičky. Vem. Tak je, já to myslu. Je. Ty vole, ty umíráš. Ne, máme. Unless. Já tady budu kolem tebe nějak zkusit tam. To je v pohodě, on nehraje. Nice. Dem. Nemáme kill. Aha. A jo, použijte na mě, to už jde. Mazára. Jakmile tisneš ten pupendos, tak máš problém, ale když ho jednou trefíš, tak máš vyhráno. Mně se líbí, jak ty tačíš se jít pupendem a Mazára radši zaujdu mě než tebe. Oni netuší, kde je naše carry totiž. Jo no. Support, ve skutečnosti je to celou dobu super, a už je tady, pojďte na fotku společnou týme, dobrá práce. Jo. Ježíš. Ale drž je dostatečně, kluci. A to pováhra, prostě. Já chci vidět spíš damage, mě zajímá upřímně. To je, předamageoval mě, náš drahý se nahráč. Je to trapák. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.